kouknete takhle, tak jako vidíte svůj úplně. Tak vlastně ona má to působení. Lidi, jako teď se nám docela znepříjemnil plán, takže ztratil jsem žampiona, což je jako, hej, vidíte to? To je jedna z těch jeho věcí. Což znamená, že mu to spadlo, že jak ho nesli, tak dobrý, máme první stopu, což je velice dobrý. Ale první stopa furt není, že máme všechno, jo, takže tady ani nic není. No, lidi, to neuvěříte, co jsem říct, co vidíte. Vidíte to? To je on. Jo, je. Hej, děti, jsi v pohodě? Stavuj. Jsi v pohodě? Jsi v pohodě? No, já nevím, já jsem šel kam třeba tak 3 hodiny. Slyšel jsem se tě najít. Nepamatuješ si kam šel, jakou cestou, jakým směrem. Je naší hlavní prioritou je jít najít, takže já nevím, kudy mohli jít. Buď se, můžeme jít do lesa, nebo můžeme jít tady po těch silnicích. Teda cesta. To fakt jako není vůbec randa. Lidi, rozhodli jsme se, že půjdeme takhle tady, touhletou cestou. Protože zprvně nechceme zacházet do toho lesa, protože tam měli obrovskou výhodu. Doufám, že se tady už nebude nic dít a že najdeme a chytíme a prostě to bude všechno, jo, takže. Takže lidi. Teďka jsme je zahlídli, byli přímo před náma, ale zmizeli, takže to se zkusím to porozhlídnout. Teď je početek.